To já nejsem tam slyšel, musím pořádně řvát. Že jo? Nejde trošku nějak trošku ještě vyladit. No. Ještě mi je to, že jsem to musel trénovat. Narodil se Kristus Pán. Veselme se. Z růže kvítek vykvetnám. Radujme se. Z života čistého. Z rodu královského. Jsi jak kněze. Ještě. Nám narodil se Kristus Pán. Oni ho adoptovali. Našli v baby boxu Kristus Pána. Pána. Jeřábnice Marta ho přivezla na jeřábu. Na jeřábu. Na jeřábu. Na jeřábu. Na jeřábu. Na traktoru. Na jeřábu. Na jeřábu. Jeřáb. Traktor. Taková reklama. Přijel na jeřábu. Odjel s traktorem. Kočka leze dírou. Ne, už je moc ta díra vedle. Na to musím koukat. Kočka leze dírou. Pes! Kde je ten pes tady? Ne, blbne. Jo, to hrál na špatný řadě. Tak znovu. Špatný to není. Kočka leze dírou. Ne. Pes oknem. Pes oknem. Nebude-li pršet, nezmoknem. Ale ono chcelo, tak jsme zmokli. A už to natáčíš. Co dolů? Aha, tak jedem. 1, 2, 3 und 4. Ich bin Láďa. Ich sitze und ich singe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Proti Barhany neříkám, že z něj bude kněz. Rolničky, kdo pak vám dal hlas? Kdo? Ty. Jo. Kašpar. Kašpárek maličký a Venca Klaus. A teď? To jste ještě neslyšeli. Zvláštní randa. 5 minut už.
Ahoj. Já jsem varhaník Karel a jsem tady novej. A připravil jsem si pro faráře novou písničku. Takže 3, 4. Už vidím ty lidi v tom kostele. A pozor, drama. Ave Maria. Antiques Mirandea. Si zavřu okno. Ave Maria. Kandamba sharebanga change mongan. Kengonya mongon kenjawan gonga machine gun. Kemangonya nagonya do fajne homan. Kristus Maria Josef Pepa Karel čtvrtý. Ať je náš farář má pěkný hábit. Kouří mu kadidlo, kouří mu kadidlo, kouří mu kadidlo. Málem podpálil náš kostel. Málem podpálil náš kostel podpálil náš málem kostel, střecha hořela, hasiči přijali a všechno hasili. Děkuji. Ahoj. Teď vám něco zahraju. A už jsem to konečně zahrál. Yeah. Tak anyway.